nejlepší, ale jako. Ale si mi nemá v pohodě. Nemáme co. Ne, ona to povedá. Akce. Klap. Kdyby to náhodou bylo dobrý, tak tiše prosím na place, budeme točit. A ta Marko, a teď to řekneš. Babičku mrzela, že tím tatínka. Ty tam zůstaneš stát déle trošku. A za ní jde babička. OK, tak tenhle ten projekt vlastně jsme vymysleli s Fílou, když jsme byli u tebe doma. Dávali jsme si nějak věcu, jako jsme nějaký horory a říkali jsme si jako hele, co kdybychom jako zkusili natočit jako něco takového, prostě nějaký horor a to. Tak vznikla nějaká první verze jako scénáře, kdy prostě jsme měli úplně jiný lokace, třeba tam byla i nemocnice, kterou jsme pak vlastně nakonec v rámci dramaturgického šetření tohoto projektu vyškrtli a vlastně se pohybujeme jenom tady, což je super. Tak vzhledem k tomu, že já nejsem herečka, jako vůbec žádná herečka a mám k tomu povolání obrovský respekt a spoustu přátel, tak opravdu dobrých herců, tak mi přišlo naprosto nežádoucí vůbec Michalovi říct moje ano, ale Michal byl velmi neodbytný a já musím říct, že jsem moc ráda, že mě tady na to dobrodružství pozval. Točím do rabu, takže bude. Dejme tomu přesně tak, otáčíme se a jakmile jdeš dolů, jdu zavřený oči, tady je odevírám. Tady já mávnu a vypouštíte. Takže až si dosednu, tak odevírám oči. Jo? Přesně tak. Mami. Stopli jsme. Ale tak děláme to jako společně, máme do CVčka jako takový projekt první. No a já se vlastně s tím teda hlásím na Filmovou akademii Miroslava Ončíčka do Písku na režii a na Filmovou akademii muzických umění v Praze taky na režii. Děláme tento záběr, jak tam tento záběr. Přesně tak, vidíme se. Jo, vidíme semka a je to ta 21. No, je to třídenní projekt, jako co se týče to natáčení, jakoby ta preprodukce a tady to už bylo docela dlouho. Jo, to trvalo asi 3 měsíce, mám pocit, no, ani možná půl roku, jako, nebo před půl rokem jsem oslovil jako Maxe, protože... Pokud je nějaký kufřík z techniky, tak to prosím jenom odneste, ať to nemusím Yes. já. Někdo tam půjde, děkujem. Já hraju roli Kristýny, což je maminka malý Báry, kterou hraje moje dcera Josefína. A Kristýna přijde o maminku a vlastně ten film pojednává o nějakých vlastně fázích toho smutku, který ona jako dcera po té ztrátě zažívá. Takže nedokážu úplně hodnotit, jak se mi to hraje, protože já jsem ryba, která je poprvé ve vodě nějaký. Poprvé? Takže úplně poprvé. Takže já tady tak jenom pluju a pozoruju to a nechávám to možná sebou tak jenom procházet, protože to je asi jediná schůdná cesta, jak to udělat. Tak dneska je den 2 ze 3 a točíme už celý dopoledne a myslím, že se nám to daří. Je to krásný, Tamaro. Zkouška jenom, jo? Jdeme na to. Já si chci taky šoty na zemi. Tady Maxovi, ale Max, dáme si tady takový signál, točíme takhle krásný záběr z televize, kde uvidíme babičku a Kristýnu. Můžeme ocenit to červený víno. Jenom? A akce. Pak jsme dělali takovou soutěž Klipárne, to vlastně 48, tam jsem potkal skvělý DOP, nebo kameramana Maxe Dresslera, který jako byl mega profík, on se vždycky jako postaví, dobře, dáme tady světlo, uděláme toto, já to vezmu takhle, dobře, jo, a jede takhle, je to taková profík, to se mi líbilo, hrozně mě zaujal tím klidem, jaký má a tou profesionalitou, a tak jsem ho požádal, jestli by jako točil tady s náma, a což se povedlo. Hele, a nechceme, já bych ti možná i ulehčil práci trošku, pokud to nepůjde. Zkusíme to jednou, že poběží za ní, pokud to nevyjde, tak to uděláme, děkuju, tak to uděláme takhle jako by potom, že jsme jako takhle. Radši bych to, a ona běží, a jsme to dobře, tak perfektně, tak jsem si... OK, tak prosím vás, nebudeme stát tady, budeme stát jinde, tady budeme setovat, jo, tak jdeme ven. Řekla, že to vůbec s tím spacákem nejde srovnat a že...
To se Míša hrozně změnil. Tak to vidíte. James, vypadá dobře a sledujeme jí. Úplná pohoda? Vždycky točíme včas a všechno vychází na podle plánu. Máme na tu 21. A to stihneme. Tenhle ten detail tam určitě jako... Jako stihneme, budeme mít stejný zkus, ale musíme to dohnat někde. Jo, tak. Ale super, krásný. Přesně takhle to řekni a... Jsem super techniky. No, ty tam začínají dvě věci a oba mě hrozně baví a baví mě na tom, že vlastně nemusím, že jsem prostě vlastně jiná, ale zároveň hraju takovou holčičku, mamky, která má, že se pořád na mě nějak jako naštve vždycky a je na mě zlá někdy, ale to z toho, že mě pořád vlastně babičku. Pak hraju takovou hodnou, šťastnou holčičku. My s Michalem chystáme vlastně premiéru tady toho filmu s tím, že by se to spojilo s těma projektama, o kterých už mluvil Steve Hamo, že by to bylo nějaké promítání, teď řešíme kde a hlavně kdy. To musíme nějak domluvit se všema. A tam by se rovnou před těma projektama těchto absolventů promítl tady ten Michalův projekt. To takový předskokánek malinký k těm opravdu jako kvalitním běhákům. A vlastně tam dělají stejný lidi. Takže... Přesně tak, přesně. FSB našla u šéfa Wagnerovců miliardy rublů hotovosti a falešné pasy. To jsou zprávy. Ale možný. Aspoň budeme vědět behind the scenes, kdy přesně se tohle točilo. Ano. A teď jdeme na... Co je předtím, ale což je... Ty to máš takhle vymyšlený, chlap. Dobrý? Jste byl nejlepší, že? Jdeme prosím dál. Ale ona už to řekla. Zvíní to, víš, takhle. No, takže jste všichni srdečně zváni, datum samozřejmě upřesníme i čas a budeme se na vás těšit. Jo, super. Děkuju moc ještě jednou a poprosíme, teď si nahrajeme jenom wild tracky, ale je Maxi? Ne, díky všem, děkuju. Maxi, kameru máš vyplou? Takže můžu vytáhnout. No, hotovo. Co brek.